Ahoj děti, jsme na straně označené hvězdička 6 a pouštíme se do třetího cvičení. A jako zkušení čtenáři se dokážete samostatně připravit na čtení takovéhleho cvičení. Prosím, přerušte video, připravte se, potom se vrátíte a ještě to procvičíme. Výborně, zvládli jste. Zadání znělo přečti sloupce, přečetli jste všechny čtyři sloupce slov a nyní ubíhající text a rychlost čtyři. Sako. Dudy. Kára. Voda zívá, vozí, kuká, padá, myš, zip. den, dím, sokol, zámek, šátek, kotel. A sako už tu bylo. Bezvadný takže tohle jste také zvládli. A na závěr si cvičení přečteme psacím písmem. Tak teď takhle, abychom viděli i to spodní cvičení. Budeme číst řádky a dávejte důraz na první slabice. Dupejte tam hlasem. Tak jdeme na to. Sako zývá myš. Sokol, druhý řádek. Dudy, vozí, zip, zámek, kára, kuká, den, šátek, voda, padá, dým, kotel. Výborně, zvládli jste přečíst i tato slova. No a blížíme se k závěru stránky. Čeká nás ještě jedno cvičení.